Já bych si tak chtěla dát něco dobrýho. No, ale všechny poličky jsou prázdný. Ach jo. No, možná budu něco v troubě? Ne, taky tam nic není. Zbývá poslední šance. Lednice. Podle mě ty nudle tady ležely už dlouho. Vidíš, Emo, jsou strudlí. Jo no, ale doufám, že jste je stala dobrý. Hůlkami se to jíst nedá. Musíš použít ruce. Wow, to vůbec nejsou nudle. Jo, je to dort. Kde to jsme? Co se stalo? Nevím, ale podle mě to bude zábava. Páni, o tohle kabelce se sněla už dávno. Já taky. Až na to, že musíme zjistit, čí kabelka je pravá a čí jedlá. A existuje skvělý způsob, jak to udělat. Píchnout do ní prstem. Hurá, moje z dortu! Konečně si můžu vychutat tu neskutečnou chuť. Jsem zvědavá, jak chutná tenhle popruh. Vypadá opravdu hodně lahodně. Jo, je moc dobrý. A také se dá dost pohodlně jíst. No dobrá, mám tu něco mnohem lepšího. Samotnou kabelku. Je na čase jí taky sníst. Jo, to je prostě bomba. Jo, tak tohle ten nejlepší dort, jaký jsem kdy jedla. Ty jsi ten dort tak vynachválila, že mě přišla radost té nové kabelky. To je tak nespravedlivý. Nemůže v ní být alespoň něco dobrýho. Tak. Zatím tu žádnou mňamku nevidím. Ale v té kabelce je spousta super věcí. Třeba tahle nová rtěnka. Hustý, ta se mi vážně hodí. Jo, tady ještě jedna. Paráda. Tu použiju jako tvářenku. Tak, vypadám hezky. Wow, ale to ještě není všechno. Tady je tolik kosmetiky. Jess, já bych tě ani nepoznala. Jen se přiznej, prostě mi závidíš. Jo, to jo. Měla by ses vidět, to je prostě hrozný. Podívej se na svůj pomalný obličej. To je ta nejvtipnější věc, jakou jsem kdy viděla. Podívej se na sebe. Oá, to je noční můra. Já jsem tak ošklivá. Kež bych měla radši dort. Já nemůžu. Uvidíme, kdo se bude zvat naposled. Já si ji teďka pomstím. Jasně. Dokonce už vím, jak to udělám. Tu máš! No co? Když pak se teďka nesměješ? To teda byla pomsta. Vynikající. Zajímavý. Mám džinovou lampu? Já taky. Ale která lampa je ta pravá? Jasně, vím, jak to zjistit. Animáku tu lampu trochu naleštili. Ale není tam žádný džin. Jen mám na rukou nějaké džinné skvrny. Asi jsem dostala dort? Konečně se já můžu dát něco dobrýho. Jo, k téhle dobrotě nepotřebuju žádnýho džina. Emo, podívej. Místo džina je mé lampě něco dobrýho. Jo, takže já jsem nedostala dort. Ale to nevadí. Doufám, že mé lampě je opravdový džin, který mi splní všechny má přání. Dobré ráno. Emo, teď jsi moje nová majitelka. A dobrý den. Splním ti všechno přání. Jakýkoliv? To je super. Čím začít? Asi s mými oblíbenými bombónami. Ano, jak to bude. Wow, těch ale je. Tyjo. O tom jsem ani nesnila.
No, ale budeš tlustá, víš? Just a man, závidíš. Takže moje druhé přání bude... Správně, chci úplně nové zlaté šaty. To je jednoduché, hned to bude. Co je to za světlo? Oh! Wow, Emo, vypadáš úžasně. O, já máme nějaký dort. A nakonec bych tě požádala opravdu ráda o spodní snu, který mám už dlouho. Pošli mě na dovču, chci si odpočinout. Jak chceš, bude splněno. Wow, kam jsi ji poslal? Na dovolenou. No, Jess, uvidíme se později. Musím se vrátit domů, jsem unavený. Nikdy jsem se nemyslel, že se budu bavit s Ginem. Hurá, nový MacBook, tyjo! Hurá! Wow, nový MacBook se mi opravdu hodí, zrovna jsem ho chtěla. Jessy, máme takový štěstí. Já budu první, kdo ho testuje. Proč je tak měkký? Jasný, asi jsem dostal MacBook, ale dort. To taky není špatný. Aspoň si můžu vychutnat jeho báječnou chuť. Ten je tak dobrý. Zbožňuju dorty. Víš, Emo, vzpomínky jsou lepší než nějaký MacBook. Takže ti vůbec nezávidím, víš? Taky bych si dala dort. Ale budu muset vyzkoušet tuhle nádheru. Uvidíme, co všechno ten notebook dokáže. Pro začátek standardní test. Bo, oni ty jsou tak roztomilé. MacBook je můj, takže se ani nedívej. Jasně, právě jsem dostala geniální nápad. Zdá se, že ti se ten notebook fakt líbí. Tak moc, že je ochotná s ním opakovat různé pohyby. I když se jí asi nelíbí MacBook, ale ty koťata na obrazovce. No to je jedno, to je moje šance, jak si dort zabrat pro sebe. Jess se tím sedí na kočičky. A já si budu pochutnat na ten dortíčku. Mňam. Jo, za to bych vyměnila i koťátka. Ty jsou tak roztomilí. Co se děje? Emo, tvůj počítač nefunguje. Vybila se mu baterka. Hej, co to děláš? Kdo říkal, že může sníst dort? Nestydíš se? To je krádež. No, ale já to jen tak nenechám. Je čas na pomstu. Pojď sem! Ne, nech mě na pokoji! Ne! Ona běží tak rychle. Tu máš! Budeš vidět, jak mi krás dorty. Tyjo, to je velká huba buba. Nejsi jediná, kdo jí dostal. Podívej, má úplně stejnou. A chci ji ochutnat jako první. Dobrá, nechám tě začít. Má opravdu žíkačku. Podívej, jak je dlouhá. Ale prosím tě, dort je lepší. A podívej se, jak je velký. A je tak vynikající. To si nedokážeš představit. Škoda, že ho nikdy neuchutnáš. No a co? Ale já mám žvejkačku. A je taky báječná na chuť. Takže se nemusíš vychlubovat. Ale já můžu jít svůj dort do sebeklým způsobem. Roztočím ho na stole a pomalu si budu odkusovat kousíčky. To by ti nenapadlo, co? No a co? Ale z dortu se ti nepovede obrovská bublina. Jako mě. Ale tato bublina může prasknout jediným dotykem. Já ti to říkala. To je ale pohled. Tak jo, už nebojím se s tebou dohadovat, Emo. Je čas pustit se do svého dortíčku. No jo, prosím tě, je to jen dort. Jen dort?
tak já hnedka dostačím tak, že ho sním celý najednou. Uvidíš. Hej, opatrně. Tak ho jenom ušpiníš. Jo, neměl jsem s ním tak točit. Nečekal jsem, že tak ho skončí. Tak to je fakt vtipný. Sleduj Multidu, pak ti rozhodně žádné skvělé výzvy neuniknou. Naše hrdinové ti vždycky zvednou náladu. Měj se krásně a zase uvidíme. Ahoj!